Cheerio lidi, já vás vítám u mého prvního videa na tomhle kanále. A tohle video je jen tak for fun, jak jste si mohli všimnout, je to GTA multiplayer. Je to jenom for fun, pro zábavu jinak řečeno. A je to ze serveru Welcome to Los Santos. Když si povšimnete, tak tam v rohu, vpravo, ty hodně jdou dobře. Jo, nejsem ve škole, protože jsem nemocnej. Pravděpodobně bych měl ležet v posteli, jenže zase tak úplně zlý to není. Je mi prostě úplně strašně blbě a úplně mě bolí v krku. Jak jsem říkal, tohle je jenom for fun video, takže to nebude moc dlouhý, ani z toho nebude žádná série, ničeho, prostě nic. Jenom jen tak pro zábavu, prostě video. To co je, teď se buzíci. Letí přes držku. Jak jste si všiml, tady skoro žádný fízle nejezdí, takže to úplně v pohodě. OK. Já teď mám strašně málo peněz. Já úplně zapomněl počkat. Jo, je tady dobrý. Tohle je vlastně San Fierro. A ne, oni sejma. Kokosy, jí do háje. OK. Pozadí možná slyšíte hudbu. Buď to je potichu, nebo je nahlas. Aha. Je dobrý, čau. Mě nezajímáš vůbec. Jo, jak jste si mohli všimnout, to auto na kytačku San Andreas není, ale je to stažený skin, což většina vás umí. Já nevím, jestli budu dělat nějaký tutoriál na to, ale řekl bych, že většina z vás to umí. Ten cápek, kterýho jsem vysekal, se asi rozhodl, že půjde za mnou a rozbombarduje mě. Kolik stojí, prosím, jo. OK. Že jsi nerozhodl mě zabít, jo, dobrý, není tady. Já zkusím vykrást ten obchod. Hřevsan a Infernusek. To si hned loknu. Lok. OK. Jač. Dělej. Dík. Čo nějaký prachy, vole. Krásný Infernus. Já vůbec neumím driftovat, tak jste si mohli všimnout. Mně fakt driftování moc nejde ve hrách. OK. Super. OK, nevadí. Já si vyloupím aspoň ještě jeden obchod, abych měl
aspoň 2 hvězdičky, když už se chci tak strašně přestříkat. Vystříkat. Fucking hell. Děloj! Thanks. Teď po mně jde tady ten buzík. Nevadí. On si hodně věřil, že vystoupím. No co? Tak šup prostě noob, nic s tím nenaděláte. OK. Ježišmarja, tak. Nevadí. Tak se vezmu úplně ten stejný, co předtím. OK. Čet, já jsem si ho nezamčel, že? Nebo zamčel? Zamčel, aha. Já mám pořád 2 hvězdy. Takže bych si to rád sundal. God damn it. OK, no. Hej, to je hrozné. OK, tak to budete muset, třeba si to přetočte nějak to video. Mě se teď nechce stříhat. No i když, tak pojď. OK, jsem zpět. Oh god. Damn it. Víc těchto dílů z GTAček asi nebude. Tady se v GTAčkách chlama a nic mě ani nebaví. Možná tak z GTA 5. Z Xboxu. Ale to vážně, ale vážně pochybuju. Protože... jak bych to řekl? Protože... nemám vlastně čím. Jedině tak v úplně hrozné kvalitě kamerou. A to by fakt bylo šíleně hrozný. A ta tramvaj jede, takže asi... tak zhruba... tady. Nevím, to bude docela fail teďkom. God. To je moc nízký auto. No víte co, já se nechám asi tahat od té tramvaje. Ty na to tramvaj. Teďka nic nedělám. OK, já bych měla zatáčet, pomalu, ale jistě zatáčet. God fucking hell. Fuck. Debilní tramvaj. Ani se nechce držet Včko. Takže budeš muset mě tahat. A do prdele.
jdem. To vás asi nebaví, co? No, já jsem zase rychlejší než ta tramvaj. Tady je zatáčka kam, fucking semko. Ty vole. Jej, strojvůdce. Já chci nastoupit. Ej! Asi nedoženu, co, pěšky. Tak nic, no. Nevím, ještě zkusím trochu zadriftovat. Což ani nemá moc cenu. Tohle video fakt tady bude dislikeů, ježišumar, já už to vidím. Šlapka posraná. Ty. Hej, RGka vlak? Do prdele, tam se vysekám. Hej, RGka vlak. Okay. The fuck? Okay. Okay, tohle bude fakt super dislikeovaný video, já už to úplně vidím v komentářích. Ty jsi lama, ty jsi noob, neumíš to, lamo. OK, já to přiznám, neumím to. Aspoň to přiznám. OK, no nic. Příště to už bude z něčeho jiného, možná AC3 budu. A bude. Assassin's Creed 3. Kolik stojí ta šlapka? Kam? 60? Než pěstí, děvko. OK. OK, takže se s vámi asi rozloučím. Rozklikněte si popisek videa, tam snad všechno najdete. Najdete tam můj Skype, najdete tam můj e-mail. Najdete tam, najdete tam čím natáčím, najdete tam čím renderuju a tak dále. A takže uvidíme se někdy jindy. Cheerio!